V roce 2023 vznikl projekt Nikdy se nevzdávej. Děkuju všem hostům, Evičce Tesařové, Kačce Tiché, Petrovi Kasanovovi a Jardovi Greenwaldovi, Kačce Šmělauerové, Zdeničce Plavcové a Juraji Suturisovi, Honzovi Jaroměrskému, Honzovi Rakovi, Věrce Kopecké a Rostovi Václavkovi. Děkuju vám všem za sledování a přeju ten nejkrásnější rok 2024 s námi. Přeju já, autorka projektu, Irena Marek-Brejchová.